Tři desítky umělců z celého světa se sice mohou pyšnit tím, že vystavují přímo na Pražském hradě, nicméně podivný cenzorský zásah zakazující instalace na hradních nádvořích jim už radost nejspíš skalil. Ty projekty pod obalou například, které se právě týkaly sudetské otázky, tu otázku připomínají, rozevírají jako problém. Důvodem toho odmítnutí, jestli tomu dobře rozumím, bylo, že ten problém zlehčují a že snad komplikují tu politické řešení politiků té otázky. Co je na tom tragické, je ta podstata toho našeho myšlení. My opravdu nejsme schopni v dnešní době akceptovat umělecký výraz jako výraz, který otvírá otázky. Že prostě ta administrativa chápe umělecké projevy jako zlehčení, to je velká tragédie, ale je to trochu tragédie doby, ne přímo těch lidí. Máme to dokumentovat, to